Drazí přátelé i nepřátelé, v návaznosti na unboxing bedniček v Team Fortress 2, tady mám unboxing bedniček v Team Fortress 3. V Overwatchi, jmenuje se to Overwatch. Každopádně, tohle jsou všechny bedny, co jsem zatím dostal během levelování, jak člověk za každý level up dostane bednu. Je to teda od levelu 1 po 31, teď jsem 31, to uvidíte na konci videa, že nekecám. Teda jako mohl jsem být výš, kdybych měl víc času hrát, ale tak to už je na úplně jinou diskuzi. Jo, mimochodem, zatím jsem si nekupoval žádný bedny z toho jejich shopu. To z jednoho konkrétního důvodu, protože Overwatch má zatím tak málo obsahu, že si mi do toho nechce aspoň zatím vrážet prachy. To se uvidí ještě podle dalšího vývoje. No tak, jdeme otevírat. Moment, co bych rád? Rád bych něco na Symmetru, na Junkrata, Reinharda, Mercy a možná Lucia. To by bylo hezký, kdyby mi dali něco takovýho. Do píči práce. No i když. No, vítězná póza. No, dejme tomu. Co je další? Jasně. Ahem. Spray. No, dejme tomu. Nevím, no dobře, to je na Reinhardíka, ale do prdele nevím, proč bych... No tak dejme, no tak dobře, už jsem mohl dostat i horší věci, že jo? To je hezký, dostal jsem, jasně, skin pro Genjiho, to je postava, kterou vůbec nekurvím při hraní. Ne, toho si musím natrénovat, jo, tak dobře, dejme tomu. You're making a chicken out of a feather. No. Dejme tomu, já si to stejně asi zase přepnu na japonštinu, takže to je asi jedno. Okej, co je tohle? Sakra, já jsem doufal, že dostanu tu sexy... Vlastně ne, oni jí smázli, hajzlové. No, dejme tomu. A... Jo, jasně, chápu. Spray za prasopsa. Zatím nic moc, co bych rád. A to si děláte prdel. Spray, ikona, spray. Jde to do prdel. Ne, fakt ne. Tohle nebrat. No, dejme tomu. To je taky docela frajer. Mistr buddhistický robot. OK, Omnik. Dobře, mercy. Když tohle není zrovna ta nejhezčí, ne, počkejte, já tam měl tu pixelovitou, to si pak přepnu zpátky. Nic moc teda zatím. To si děláte kozy, spray, ikona, spray. Ne, to neberu. Jestli to bude to samý, tak někoho zabiju. What the f... Proč zase Genji? OK, to je aspoň hezčí. Díky tomu oranžovýmu vypadá trošičku jako Grey Fox z Metal Gear Solid. Já si vůbec myslím, že Genji je inspirovaný Metal Gear Solid, ale jako bych nic neřekl. No. No jasně, jako bych neměl skin ze sběratelské edice na Widowmakerni. To je zatím slabota, lidi. Lucio! To jde. Celkem. No, dejme tomu. Okej. Aspoň ty prachy, když už nic. Jděte do prdele s ikonama, ze sprayama, já nechte. Aspoň prachy. Muž z planety opic. A to jde. Okay, no. Why are you so angry? Why are you so angry, motherfucker? Okay, no, tak. Dejme tomu.
aspoň něco na symetru, prosím, buďte tak hodní. Ne, určitě taky nemám skin ze sběratelské edice, a.k.a. z Origin edice, nebo jak se to doprdele ten krám jmenoval. Fuj. Rubbish. A dejme tomu. OK, snažil jsem se to potlačit, ale to si... To není možný tohle. Aspoň prachy jsem dostal, to pade, no ty vole. Tohle? No jasně, dostal jsem voice line za... rotační kulomet chodící. Za straný bastion, ty vole. Co to bude? Beep, boop, beep, maggots? Ne, je to... Retardovaný. Ah, come on! Ne, určitě nemám za Soldiera ten zvláštní skin. Já vím, že se už kurva opakuju, ale sere mě to. Okay. Ty vole, nenávidím tu postavu. Nenávidím, co jsem za ní dostal. Nenávidím... Zasraná komunistická kurva. Bože, fuj, to bylo pěkně... To bylo odporný, co jsem teďka řekl. Počkat, já jsem teďka neslyšel, co říká Mercy. Jawohl, mein Kommandant. Dejme tomu propagandistický plakát. Prosím, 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 prosím. Yeah. OK, hanzácká vítězná póza. No, to není ještě tak úplně zlý, ale... Mohlo by to být i lepší. Ale whatever. No, ze sprayma jděte do prdele s tou skurvenou ikonou tamhle. No. Prosil bych něco lepšího tentokrát, kdybyste byli tak hodní. A... Ne, tři skurvený spraye, ne! Ale počkej, co je tohle vítězná póza? Jo, to bych bral. To není zlý. To docela ujde. To je... To paroduje takovou tu slavnou sochu vítězného přemýšlejícího muže. Už mi z toho Victory Pose hrabe. Vím, co to je. To není špatný. To okej, to bych bral. Přes ty skurvený spraye. No tak kurva už! A ne, dobře, je tady symetra, tak si nemůžu stěžovat, když bych rád. Impresiv. Ne, to není vůbec impresiv tohle, to fakt není. Ne. To ne. Ty vás skurvený spraye. No, tohle se mi líbí, to je fajn. Sluší to tam, a tohle? To se mi tak líbí, to není špatný. To se mi velmi líbí tohle. Jo, to beru, i přes ty dva skurvený spraye, tohle není vůbec špatný. No, popojedem. Fajn. Zase dva skurvený spraye, tohle je určitě no jasně, zasraná May do prdele, nenávidím May, to je taková... This old dog still knows a few tricks. Hej, dobrý. No, dejme tomu. Spray. Ne, díky, spraye fakt nebrat. To není zlý tohle, když je tady skurvená May. Jsem si to chtěl prohlídnout, už ani klikat do prdele neumím. NE! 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 Štíme běž do prdele, tři skurvený spraye a jedna zastraná ikona! Je tohle kurva možný? To je naprostý odpad tohle. Ne. A něco lepšího by? To je o kus lepší. To je docela sexy, ale asi si nechám tu noirovku, tohle není špatný. Prach na 50. Ody, to je dobrý, vy pane jste taky svině, že jo? To mi lichotí, to mi fakt lichotí. Doufám, že se už nebudu muset po druhý nasrat, ty vole, to by...
No. No, okej, dejme tomu. Co je tohle? K dokonalosti tomu chybí zdviženej prostřínček. Kdyby měl zdviženej prostřínček, bylo by to úplně geniální. Smutný. I do what I must. Ne, vsadím se, že japonsky by to znělo třikrát líp. Ten japonský dober Hanza je fakt hustý. I když ulti se mu moc nepodařila. No, dva skurvený spreje, ale prachy a vítězná póza. Prachy, kolik? 150. OK, a tohle je docela sexy, tak to bych bral. OK, prachy a sexy póza, to vyřeší úplně všechno. To vám i ty skurvený spreje odpustím. Yeah. Dva spraje, k tomu jeden skurvený duplikovaný, takže se to dostalo nějaký... Nevím, na to nějaký prachy se dostalo, já tak kurevsky málo, že to vůbec nestojí za řeč. A co je tohle? Basťák. No. Ne, díky. Ne! Ne, skurvená mej! Cokoliv je dnes skurvenou mej! To je ta kurevská postava! Za mě jen skurvení kreténi, kteří běží kamikaze způsobem dopředu a kurveň to vychází! Protože ta postava je tak skurveně na piču naplánovaná! Naplánovaná, no prdele! Ne, tohle fakt nebrat. Okej, aspoň prachy, ty vole. Prosím vás, lidi, neserte mě, fakt mě neserte. Fakt mě. Ale to je obrat o 150, no to je krásný. No to je krásný. To je něco úplně jinýho, ty vole. Už bylo kurva na čase, ty vole. Tohle je moc hezký. To jsem rád, ty vole, protože jste mě už začali fakt srát s tím Overwatchem. Tohle beru. Skurvenej spray, ale to mi může být uprdele a tohle je krásný. Tohle je fakt krásná póza, to se mi líbí. No, není to tak sexy, jak by to být mohlo, ale no, nejme tomu, no, stejně je farach, frajerka. I když není tak, no, vy víte co, tak je stejně frajerka. Jo. To je fakt krásný, tohle to se mi líbí. Aha, to mám hodit přes cizí spray, to je dobrý troll, to dobře, když je to spray, tak to si mi líbí, to je... Pro jednou spray si mi líbí. Whatever. Tohle je tak kawaii! Teď počkat, ona je Korejka, tak se řekne do prdele korejsky, to se to milí. Ty vole, znám tolik lidí, kteří poslouchají K-pop, a.k.a. korejský pop, a nevím, jak se řekne korejský rostomilý, to je zahambující. Když koho zajímá nějaká skurvená Korea. No. A no, docela ušlo tohle. Nechcete mi třeba ještě jednou udělat radost, jako předtím s tím Reinhardem? Nechcete. Ikona, spray. A vítězná póza. No. To beru. To je docela fajn. No, jasně, duplikovaný spray, takže dostanu 5 skurvených prachů, s tím vylište moji robotickou, vy víte co? Tohle je docela hezký. Modrá mu sekne, jen co je pravda, i když víc by se mi líbil ten spálený design, ale... Násilí je obvykle odpověď. Je dobrý. A 50, no tak to na mě teda šetří, ty do prdele. A to s tím, prosím. Dvakrát spray. Co je to za píčovinu tohle? Okej. Okay. No 150, to není zlý. Tohle vůbec nevím, co znamená, ale tak... Whatever. Je hodně odporná ikona, jen tak mezi náma. Duplikát, spray a...
No tak aspoň bude ve švédských národních barvách, když už nic. No tak jako. Není to až tak zlý, jak jsem čekal, že to bude, ale furt by to mohlo být o dost lepší. Zatím mě to nepřesvědčilo, abych vrážil prachy fakt do dalších lootboxů. Kromě samozřejmě toho, jak jsem říkal na začátku, že tam je kurva málo obsahu. Tak to jsou už dva body, proč do toho nevrážet prachy. Tak, uvidíme příště.